Ludia, lidi, dneska si zahrajeme hru jménem Ender versus Slither. A má to úplně jednoduchý pravidla. Na začátku hry vás to hodí, buď to jste Ender, nebo jste Slender. A pak prostě začne PvPčko. Začnete spolu bojovat, jsou to úplně jednoduchá pravidla. Já jsem teda teď dneska Slender. Včera, když jsem to hrál poprvé, tak jsem byl teda Ender, jo. A myslím si, že ten Slender má nějaký výhody. Se mi zdálo. Prostě se mi to zdálo, no. Takže začíná PvPčko. Počkej, kde to jsme teď. A my teďka musíme jít rozmlátit ty Endry. OK, pak jsou tady ještě nějaký takový autíčka, ale to ani nevím, k čemu to je. Prostě hlavní podstatou té hry je mlátit do tady těhle Endermenů. Kámo, klid, jo, bude to všechno v klidu. Když mě necháte běžet pryč, protože už ztrácím život. Počkej, já pomůžu tady tomu. Děláš si srandu, já ho vůbec nehejtuju. A zabili jsme ho. To seš smutný, že jsem ti zabil kamaráda, viď? Ale já už na vás nemám náladu, já už jdu někam jinam. Pokud byste tady dali náhodou 5 lajků, tak z tohohle bude nová série. Celkově bychom mohli pak udělat i sérii Makes Minecraft miniher. To by vůbec nebyl špatný nápad. Já už jsem měl jednu takovou věc natočenou, ale nějak mi to jaksi nevyšlo. Jak se mi vypnulo nahrávání a ta moje věc byla někde. Spadni do té lávy, kamaráde. Spadni, ne, já mu říkám spadni do té lávy a spadl jsem tam já, OK. Můžeme si tady koupit nějaké věci, co si můžeme koupit? No nic, já jsem to nestihl, já jsem nevěděl, co si mám koupit. Vůbec jsem neměl žádný nápady. Přestaňte mě hitovat! Já se do něho neumím trefit, do toho Endermana. Kde je? Tam je. Spadni tam! Oh yeah. Oni se pak respawnujou, ale nevím, jak to tady funguje s tím vítězstvím, když se pak stejně respawnou. Spadl do lávy. Jsou tady nějaký tady ty autíčka, ale ty mají asi nějakou velkou postatu, ale nějak... Nějak to nechápu. Počkat! My když začneme bušit do těch autíček, tak se s nima něco stane. Já si koupím tady toto. Pište mi když tak dolů do komentářů, co mám dělat s těma autíčkama, protože... Ti soupeři do nich jakýmsi způsobem začali mlátit a ty autíčka začaly jezdit. Kámo, nehejtuj mě! Kurňa! Zhebni! Spadni do lávy, ty hajzle! Sorry. Běž! Teď si to rozdám jako chlap s chlapem. Spadni do té lávy. My jsme ho zhodili do lávy. Teď jsem tam ale spadl sám já tak. Počkej, hodíme na něj. Hoď to na něj! Kde je? On se spavnul někam pryč. Se teleportoval. To není možný. Počkej, já tady vylezu na vrchol.
Já můžu Čkej. Jsem přišel na novou věc, která se tady dá dělat. O, co kdyby spadl dolů? Jdu pomoct mým přátelům, kašlu na to. Ale vypadá to, že zatím vyhráváme. Počkej, co kdybych bušil do těch TNTček? Kámo, já už jsem přišel na to, co se tady má dělat. Ono, kurňa, teď jsem spadl do lávy, to ale vůbec nevadí. A když držíte to auto toho soupeře, když to držíte, tak to aktivuje TNTčka a pak to auto těm soupeřům vybuchne. Jestli to chápu dobře, když tak mi to napište dolů do komentářů. Hej, hevně ty prase jedno. Ender. Smrt ti. Kurňa. OK. Tady vidíme nějakou tabulku s těma autíčkama. Určitě napište dolů do komentářů, co se tady má doopravdy dělat. Rychle. Jak dlouho to mám držet? Hlavně ty čurák. Kolik vás tady je? Ježišmarja! Kurňa, nehejtuj mě! Já se vám tady snažím rozbít auto, tak mě prosím nechte na pokoji. Aha, já už jsem to pochopil. Asi teda už doopravdy. Protože vy když tam házíte ty... Jakoby ty, vy když mačkáte na to auto, tak to auto se jakoby otočí směrem k soupeřům a přijede až na ten soupeřův tábor. Takže vy to jakoby musíte otočit k sobě, aby to dojelo až k vám. A to je vlastně cíl té hry. Dobře pochopil, fakt mi to napište do komentářů, mě by to strašně zajímalo. Takže pokud tady dáte 5 lajků, bude z tohohle nová série. Kam to jde na stranu těch soupeřů? A, už to jde na naší stranu. Hej! Samni, kde seš? Tady si na ně... Co to bylo? Uděláme si na něj takovou pastičku. Počkej, já můžu použít Ender oko, že jo? Bum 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 bum. Cože? Musím jít na druhou stranu, otoč se. Co tady děláš? Vypadni. Vypadni. Proč bychom si nemohli koupit Frozen Ball, nebo mám si upgrade note Spike Club? Ne, já to nestihl. To je výborné.
Kámo. Ha! Tady vy zmrdí. O, padne to tam. Krásně. Jde to k nám. Jde to k nám. Ne, co děláš? To má je přece k nám, ne? No to tam, co se stane, když to tam dojede? Necháme, já ho tam nechám dojet, jestli to bude jako vítězství nebo prohra. Ne, takže to tam asi má dojet, když oni mlátil, aby to dojelo k nám. Tak toto vypadalo, že už bude konec a prostě ne. Ender oko, Ender oko. Padl si do lávy. To je škoda, že? Ha! Tak. Když jsem to otočil. Kámo. Frozen ball. Upgrade. Jede to k ním, jede to k ním, jede to k ním! Jede to k ním, lidi! Snad to neobrátě, jede to k ním! Jede to k ním! Jede to k ním, kámo! Dojeď tam, jede to k ním! Ono to jede k ním, lidi! Neotočte to! Neotočte to! Dobíte je! Dobíte je! Ať zhebnou zmrdí jedni! Kurňa. Ono to tam bude! Ono to tam dojede! Lidi! To je neuvěřitelné! Ono tam fakt dojede! Kámo! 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 Neotočejte to! Nechte to tam dojet! Ono už to tam bude! Bojujte! Bojujte lidi! Bojujte statní bojovníci! Bojujte! Neotáčejte to! Nenechte to otočit! Ať to jede dál! Ať to jede dál! Už to tam bude! Oh, zabil jsem ho! Prosím! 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 Bylo. Oh, yeah! My jsme vyzvítězili! Ano, ano, správně, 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 jsme si se čtvrtí, ale náš tým, neboli tým Slender zvítězil, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě to dejte like, pokud z toho chcete novou sérii, nasazujte tady 5 lajků, já se s vámi rozloučím a zatím čau.